przed nami. Dozadu, ne? Tam to končí. Jeden už je pod nima, tá? Nebo tíma těma helmama. A ten je tady na vás. Jo, tam. Ten druhý s nima zůstal toho stát, ne? Co se ještě dělá? No, no, ale pořád utíkají.
Ja už som na dole. Dobry czas zrobić. Zaczepalać się.